Tak máme tady Karolínu Faderhoncovou z BA Sparta, hráčku BA Sparta, která se chystá na mistrovství světa 17-letých v Klatovech a v Plzni, své první mistrovství světa. A Karolíno, chceme se zeptat, je to životní akce tvoje? Tak samozřejmě, že to je pro mě jako moje nejvyšší šance v životě dostat se takhle daleko. Ale jako zažila jsem už víc akcí, že jsem si zahrála v Moskvě a takhle ve světě, ale mistrovství světa to je fakt velký zážitek. Zvlášť ještě, když se tady máme u nás, to prostě bude spoustu fanoušků a podpory a je to fakt velká životní šance a hrozně si toho vážím. Jaký jsou tvoje očekávání? Herní, výsledkový, divácký? No, tak od diváků, tam bude hodně diváků, kteří nám to budou přát, ale zároveň taky, kteří prostě nám to nebudou přát, protože prostě jsou to lidi, kteří jsou tam od jiných týmů a hodně vlastně jezdí lidi s Kanadou a takhle, ale zase, když jsme takhle doma, tak to se nebude lepší, protože to prostředí už známe. A jako doteď jsme vždycky první zápas na těch šampionátech prohráli a pak jsme se dostali na první místo, ale no nevím, no neznáme ty týmy a nevíme, co o nich máme očekávat. No a snad to bude dobrý. Jsou tam asi tři týmy, který známe a kterýma se potkáme, takže bychom mohli dopadnout nějak dobře. Co je dopadnout dobře, nebo jaký cíl jste si dali vy jako hráčky? No tak samozřejmě, že chceme být první, no, ale jelikož třeba taková Amerika, ty asijský týmy, to je prostě, to je úplně jiný basketbal a nevím, jak jakoby se na to zvykneme při té hře a bude to takový těžší, ale samozřejmě, že chceme být první. No, to zní nádherně. Kolik třeba blízkých, rodinných, příslušníků, známých, kamarádů bereš na mistrovství nebo očekáváš na mistrovství ty sama? Tak jelikož i na normální zápasy, které hrajou tady normálně po České republice, se mnou jezdí skoro celá rodina, takže takových 15 určitě. A třeba ve škole, když se to jako už vešlo ve známost, už vlastně od loňska, že budete hrát letos mistrovství světa, tak jste trochu víc za hvězdy nebo to tak prošumí? No tak ve škole vlastně máme už 5 reprezentantů, z toho dvě tady, co teď si zahrajeme, to mistrovství světa. No a tak nám už tam udělali takovou tabuli, kde máme fotky a naše úspěchy, takže docela ty lidi jako už se nás začínali víc všímat a už jsme tam větší takovými osobnostmi a je to takový příjemnější, no, když všichni se koukají a říkají si jako jo, ta holka, ta je dobrá, no určitě prostě něco dokáže. Aha. Hrát se bude v Klatovské, nebo vaše skupina A bude v Klatovské hokejové hale, což je asi pro většinu z vás velmi nové prostředí. Co od toho očekávám? No tak, jelikož jsme se dozvěděli, že ta hala je stará, ale tak to nic neznamená, protože na ty šampionáty se ta hala vždycky staví, takže by měla být stejná, jako jsme byli doteď zvyklí prostě v halách, jako je v Brně, že to je prostě palubovka stejná, jakože normálně stejný, co dávají všude, takže snad to nebude nějaká změna. Ale trochu mě zarazily ty míče, protože jsme čekali, že to budou kožený, ale jsou to takový prostě takový tvrdý míče, s kterýma se fakt špatně hraje, takže si teď na ně zvykáme a obboucháváme, ale no, budeme si muset zvyknout. Co už víte, asi ne mnoho, ale přesto, co víte o soupeřkách ve skupině? Maďarky znáte, ale asi ne tolik Kanadu a Koreu. No tak Kanada je prý hodně dobrá, podle statistik jako s Amerikou hráli nejlíp, co to šlo, ale no nevíme, co od toho máme čekat, hlavně zvyknout si na ten basket. Maďarky už známe, ty už jsme třikrát porazili, to už prostě ty hrajou stejný basket jako tady my v Čechách, takže to by mohlo být dobrý, ale ty Korejky, jelikož jsou to všichni takový malí, rychlí hráčky, co jsme viděli na těch různých videích, tak nevíme, no, ale tak budeme se snažit je porazit všichni. Než se zeptám na tu poslední zajímavost, tak se musíme vrátit i k uplynulé sezóně ligové. Ty hraješ vlastně ve třech různých týmech, až 3 zápasy za jeden víkend, takže jak jsi s jednotlivými týmy letos dopadla a jak se ti dařilo osobně? Tak všechny 3 jsme vlastně dopadli tak víceméně dobře. Ve svém ročníku u 17 jsme skončili první na mistrovství republiky. Tam se mi dařilo nejlíp, tam jsem dala nejvíc bodů ve finálovém zápase, to jsem na sebe byla hodně pyšná.
No a potom ve vyšším ročníku od 19 tam jsme vlastně skončili třetí, což taky není špatný. Náš finální zápas jsme porazili tým, který jsme přímo úplně toužili porazit. A první liga žen, tam jsme se snažili uhrát baráž, ale jelikož je nás prostě málo, tak jsme ji museli pustit, takže. Ale docela jako svůj výkon, ten se mi docela dařilo se mi ve všech vlastně třech kategoriích, takže jsem můžu pochválit. Kolik třeba byl průměr v první lize žen? No, můj průměr byl tak 9-10 bodů na zápas. A já jsem tam spíš v té první lize se snažím být tím užitečnějším hráčem než tím skorujícím, protože tam je to prostě trochu jiná kategorie, než jsem zvykala. Tam to nemůžu si dělat, co chci, jako ve své kategorii. Takže černá práce. No, spíš taková jako... Poločerná. No, taková jako spíš bochcávka, ale snažím se tam být prostě takovým tím užitečnějším, že mám spíš ty asistence a... Takový no a teď bych tě poprosil nastavit na kameru svoje levé předloktí, a na kterém je jedna pěkná věta, a proto bych se tě chtěl zeptat, co tě popadlo a kdy si nechat právě tuhle větu na předloktí vytetovat. Takže tuhle větu jsem si nechala vytetovat před rokem a je to vítězství je nejlepší pomsta. A já jsem si to nechala vytetovat, protože vlastně když jsme byli na olympiádě, tak mladší kategorie holek se nám vysmívali, že jsme chudinky a ať si jdem prohrát. No a šli jsme hrát finálový zápas a vyhráli jsme. Tak jsme tím hrozně naštvali, tak mě to motivovalo k tomu, že vlastně není pomsta jako pomsta, když se prostě dělá úmyslně a prostě, že tomu člověku umlížím nějak, prostě to udělám. Jakoby se, že prostě sama se zlepším a ukážu, že prostě na to mám a že mu to můžu dokázat jinak než tím, že mu ublížím. Tak jsem si nechala vytetovat prostě tady tu větu. A řídím se tím vždycky, když vidím, že třeba vlastně jsem v zápase, kdy mi to nejde, tak se vždycky podívám a řeknu si zase, když na to máš, můžeš být lepší, můžeš to ukázat všem. Tak mě to motivuje a pak se snažím hrát a jsi prý jediná, kdo má v týmu tetování, je to pravda? Jo, je. A čemu to přičíst, že teda já jsem měl už teď dojem, že žijeme v tetovacím věku holky, kluci bez rozdílu, takže čemu to přičíst? No, jakoby holky tady říkali, že to bolí a že prostě na to nemají a že by to nechtěli. A bolí? Ne. Jako bála jsem se, protože když jsem tam šla, tak mě okamžitě vzali a okamžitě mi to udělali, ale ona neví se, co se o tom má čekat, ale prostě jako na tom hřišti je větší bolest, bych řekla, takže tohle to je oproti tomu vůbec. Vím, že větší ráno dostanu i na hřišti, než si nechám vytetovat něco na ruku.